Zdravím vás, moji milí. Doufám, že vám je dobře, že máte příjemný podzim, který je v plném proudu. A můžete být prostě v situaci, kdy něco řešíte, kdy řešíte i takový pocit prostě, že se ten váš život nějakým způsobem nepohybuje, že se nic neděje, že jste v místě ve svém životě, kde nechcete být. Můžete být i ve vztahu, kde si říkáte, ten vztah se zastavil, ta moje osoba se nemění. Máme všichni takový zvyk si říkat, kdo jsme, nebo kdo je ta naše osoba. A když se zeptáte takhle, tak samozřejmě první, co se stane, tak řeknu, kdo jsem Monika, jsem kartářka, je mi 57 let, žiju v rozpadávající se zemi v Anglii, kde už jako se můžeme dočkat různých překvapení. Jsem šťastně rozvedená. A tohle jsou všechno informace, které sebou nesou nějaké zkušenosti, nějaké znalosti. To je naše osobnost, to nás nějakým způsobem ale svazuje. To je vlastně jenom ta naše jako forma, kterou vidíme, kterou vidějí ty naše smysly, těch našich, řekněme, pět smyslů. Ta podstata, která vám vykládá ty karty, tu nevidíme. To je něco vevnitř, to je ta moje esence, to je ta moje podstata. A když se mě zeptáte, no a co to je, tak vám řeknu, já to nevím. Ale jsem s tím vyrovnaná, že to nemá jméno, že to nemá tvar, že to nemůžu vzít prostě a ukázat vám to. Akceptuju to, žiju s tím, a je mi dobře a rozhoduju se na základě tohodle, ne toho vnějšku. Takže jestli ten život vám nepřináší to, co chcete, tak to zkuste. Zkuste to řešit tak, že si řeknete, co vlastně jsem, ne kdo vlastně jsem, co to je. Co to je, co nevidím, co je ve mně? K čemu se potřebuju dostat? Abych mohla něco vyřešit. Nebo aby ta moje osoba. Zkuste se zeptat i své osoby. Co jsi? Ne kdo jsi, co jsi? Co je vlastně v tobě? Ať celý to je o tom přetnutí té minulosti, těch zkušeností, těch minulých vztahů, těch minulých závazků. Jo? A akceptovat, že tady je nějaký něco, co nevíme, nedovedeme pochopit. Ta velekněžka v tarotu. A potřebujete tu osobu nastartovat jako toho blázna, aby šel dopředu. Zkuste to. Zkuste to říct i sobě. Že to akceptujete, že nevíte, ale že se jste ochotní prostě se vydat tou cestou do toho neznáma, že to tak má být. Jo. To všechno, abyste se k tomuhle doodhodlali, abyste se k téhle své podstatě dostali, esenci toho, co nevidíte, nebo jakkoliv si to chcete nazvat. To jako není intuice. To je něco jiného. Tak potřebujete zůstat v té přítomnosti. V té přítomnosti. To znamená, že nemáte, vypnete tu hlavu. Já to tady furt opakuju, ale já to tam nemám v těch výkladech. Já mám lidi, kteří prostě říkají, chci něco, nemůžu to mít. Nemůžu se k tomu dostat, zkouším různé věci. Proto o tom mluvím. Dostaňte se k své podstatě. Někdo je tak zablokovaný, že se obává, že není dost dobrý. Je tam za vším v podstatě je strach. Když se jako přestanete bát,
tak můžete se vám to povíst jedině tehdy, když jste v té přítomnosti. Jo? Když jste v přítomnosti, tak ten strach zmizí. Jak se dostat do té přítomnosti? Spousta možností. Ale chce to disciplínu, jo? Protože ten mozek bude utíkat někam. Ty myšlenky budou utíkat. Jo? Opravdu disciplinovaně se vrátit a říct si, teď dělám tohle, piju vodu, poslouchám. Když to nejde, tak se soustřeďte na dech, ale to nejsou dechové cvičení, to je jenom prostě volný, že decháte. Protože ten dech je to, co bez čeho nepřežijeme ani chvíli, že jo, nebo pár minut. Nebo se soustřeďte na vnitřní procesy ve svém těle. Co se děje, jak se cítím, jestli cítím svoje srdce, nebo co se děje s mým žaludkem. A upnete pozornost na sebe do té přítomnosti a začnete podle toho jednat, že jo, když vás bolej nohy, tak a tak dále. Proto se nosí různý kříže, amulety, karty, kameny. Když se na to zaměříte, tak se vrátíte do té přítomnosti. Můžete taky tak jako se sebou nebo se zeptat jí oso svýho partnera. Hele, na co budeš myslet za chvíli? Jo, to je dost taková otázka, která zastaví vás. Jo. I tak by vás mělo zastavit, když se zeptáte, co vlastně ve vás, co vlastně jste, ne kdo jste, co vlastně jste, stejně tak jako toho vašeho partnera. Jestli vám ten partner řekne něco v tom slova smyslu, jako to, co jsem, je tvoje vina, tak jako to vypadá na někoho, který má trošku sklon k narcismu a v tom případě prostě bych jako nepokračovala v tomhle vztahu. Možná proto se nemůžete posunout prostě dál v tom životě, protože ta vaše podstata, ta vaše esence chce něco jiného, než co chce ta vaše forma. Takže můžete vlastně na někoho čekat, koho tak jako si myslíte, že vám přinese do života to, co potřebujete. A nemusí to tak úplně být pravda. Může to být jenom ten nános z té minulosti. Jo, proto někdy ty lidi se prostě s někým seznámí a ty energie jdou takhle. Tak jo, moji milí. Tak se podíváme, co čeká znamení od vah po ryby příští týden. A zase se zeptám, jak vám bude, jak vy se budete cítit, co na vás čeká, jaká energie je na vás napojená. Tou energií myslím, že to může být kdokoliv. Váš partner, ex-partner, kamarádka, šéf, soused, kdokoliv. Ale ukáže se mi to, protože je to podstatný pro vás, důležitý pro vás, ovlivní vás tenhle vztah. A pak se podívám na, jaká je energie v tom vztahu. A zase, jestli chcete vědět více, mít víc informací, tak se podívejte i na znamení, kde máte lunu. Protože luna je o našich emocích. Tak jo, takže váhy. Jak vám bude příští týden? Co na vás čeká od 20. do 26. listopadu? Jak vám bude? Takže váhy. A kdo je na vás napojený? Na váš vztah. Je sedm mečů, král poháru, ďábel.
Váhy, tady je něco bolavého, může to být souviset s minulostí, může to souviset buď se znamením raka nebo kozoroha. Bíka. Ale je to velmi emocionálně takový týden, kdy máte prostě pocit, že se něco vrací. Jo, vy jste si mysleli, že jste se posunuli dál v tom životě od někoho, od něčeho, co vám přineslo trápení. A najednou tady vidím, jak se ty emoce pod nějakým zprávou nebo prostě vzpomínkama jako kdyby vás někdo chtěl znovu přivíst k něčemu, co není pro vás v žádném případě zdravý. Jo? Do nějakého vztahu, rozhovoru, závislosti emocionální, která vůbec pro vás není dobrá, zdravá. Může to být něco z minulosti. Jo? Vy tady říkáte, tady jsou karty z hlavní arkány, takže tady je nějaká opravdu silná energie, mák, spravedlivost, umírněnost. Jo? Jakože si musíte vlastně vzpomenout na to, co se stalo mezi vámi. A chovat se k sobě férově, nezapomenout na sebe, nezapomenout, že se tam něco stalo a z jakého důvodu, jo? Nechovat se jako, že to tam není, protože tohle není zdravý. Tady by vás prostě, tady z těch 7 mečů, jo? Tady se někdo jako plíží k vám, ví jak na vás, ví co vám má říct a není to upřímný. Protože jsou tam ten král, tam je. Tak buď je to něco, co je to spojené s emocema, ale ty emoce tam nejsou. Jenom ten člověk chce, který se k vám řítí, něco získat od vás. Vy to víte a myslím, že jako se udržíte si čistý štít, jo? Že se nenecháte tak jako zmanipulovat touhle energií, ale teda nebude to jednoduchý to vydržet. Ale neměli byste se znovu vracet do těch starých kolejí. Neměli byste tam jít. Nechoďte tam. Protože tady je na vás napojená nějaká osoba, která se někam posouvá a pracuje na svým vlastním novým začátku. A je jí všechno jedno, jo? Někam se prostě řítí. Ale chce vyhrát. Za každou cenu tady někdo chce prostě vyhrát. Tahle osoba může něco nového začínat. Může si plánovat něco nového začít. Říkat světu, podívej se na mě, jo, vyhrávám, je tady úspěch, je tady nějaký napojení. Tahle osoba se mohla na někoho napojit, jo. Což vás nějakým způsobem záleží na tý, jaký to je napojení, ale já si myslím, že vás to vyvolá obrovský emoce, kterým se budete bránit. A budete si říkat, že to je nějakým způsobem něco prostě nejasný, že to není možný. Ale je to nějaká druh určitý manipulace s vámi ze strany téhle osoby, jo? Abyste. Ale působí vám na city, vy se tomu bráníte. Co byste měli dělat? Mně to připadá jako na něco osobního, jo? Ve vašem případě. Ta osoba může mít něco společného s prací, a nebo to dělá kvůli práci. Jo?
byste měli dělat? Tady jsou ty dva měsíce. Tady, jakoby vy byste měli zůstat si věrní. Poslouchejte svůj instinkt. Jako nesnažte se prostě jako zbojovat a porovnávat s někým nebo s něčím. Jo. O tom to taky může celý být. Jo. Nedělejte to. Jako víte, kdo jste... Máte svou hodnotu, máte svou sílu. Jenom si ublížíte, když klesne vám ta energie, když prostě budete se snažit se bránit, nebo ubránit, nebo se vysvětlit té osobě tady něco, jo. Držte se daných pravidel. Ať je to jakákoliv situace, tady máme prostě každý je v nějakým vztahu, v tom vztahu jsou nějaký pravidla. Držte se jich. Takže, štíři. Štíři, co čeká na vás příští týden? Jak vám bude příští týden, štíři? Od 20. do 26. listopadu, štíři, co čeká na vás? Osoba napojená na vás, na váš vztah. Na váš vztah. Ale tohle bude takový týden, kdy vás potká něco příjemného, nějaký pocit prostě úspěchu, že může něco nového začít, že něco dobře prostě se posune správným směrem, že tady přijde prostě nová energie. Máte tady takový pocit nějakého zadosti učinění, nebo si prostě věříte, že přijde to, co chcete, že to nepřijde hned, jo? Že to chvíli bude trvat, ale že vám to přinese nějakou změnu, co vás opravdu jako bude obavit nebo zajímat, jo? Že to prostě poroste. Může to být úspěch v práci, může to být úspěch v tom, že se vám něco prostě povede, ale může to být i úspěch v tom, že si plánujete něco prostě do budoucnosti. A říkáte si, hele, když udělám tohle, když udělám tamhle to, tak bych mohla začít tohle dělat. No. A tohle je dobrý, tohle to je šest hůlek, prostě to je karta prostě vítězství. Tady jste zvítězili. Konečně prostě jste si řekli tak a tohle začnu a začnu to. Může to být prosinec, může to být leden. Jo. Tady je nějaký uklidnění. Čtyři meče, král, pentaklů, dvě hůlky. Tady je jako taková jako pauza, co se týká nějakého vlastnictví, řešení financí, buď čekáte, nebo to prostě neřešíte, a nebo si říkáte, mám víc možností, jak nějakým způsobem se cítit bezpečnějc, sebevědomějc, líp. Tady se taky můžete k něčemu nebo k někomu točit zády, protože si plánujete sami něco. Jo? Jako říkáte si,
odsunu tuhle energii, tenhle vliv tohohle člověka, jako není priorita řešit teďka tohle s mým partnerem, není priorita teďka řešit třeba dům nebo bydlení, jo? Protože tady něco máte, co vy chcete, opravdu vy to chcete udělat, jo? Může to být hodně, jakože budete jako vítězové, jsou samotný, jo? Takže tady je takový ten pocit, mně se to povede, a tato osoba teďka jí odsunu tu energii, jo? Ale to nemusí být jako partner, to může být i šéf, jo? To může být i někdo z rodiny, jo? To může být cokoliv, ale ta energie vaše je tady toho vítězství, jo? Může se vám povíst i něco získat, může se vám povíst prostě získat i práci, jo? Vyhrát něco, jít a zvítězit. A nebo si říkáte, hele, tohle začíná prostě fungovat v mém životě, tenhle postup, tahle strategie. Jo? Pracovní strategie, strategie v nějakém vztahu, kdy si uvědomíte, když budete dělat tohle, že se stanete, jako že máte takový pocit prostě většího vnitřního klidu a ten větší vnitřní klid vám dodává možnost na sobě pracovat, na něčem pracovat. Jo? Protože když máte vnitřní klid, tak víc slyšíte, víc vidíte, víc si věcí můžete všimat. Jo? Tady máte napojení někoho, kdo se mění. Tady je nějaká změna, která přichází do jeho nebo do jejího života. Ta změna vyvolává nějaký pohyb. Ta osoba se nějakým směrem pohybuje. Já a ta osoba neví, kam to vede ten pohyb. Jo. Tady posílá zprávy jen tak. Ani neví, proč to napsal, ani neví, proč to poslal, ani neví, proč tam jel. Neví, co z toho bude, neví, jestli to opravdu chce, nebo jestli to nechce. Tadle velekněžka a ten mák a ta spravedlivost, jo. Ale tady je něco, nějaká spravedlivost, teda nějaká spolupráce, spravedlivá, férová. Tady je nějaké porozumění. Tady je snaha něco prostě vyrovnat v tom životě. Něco změnit, něco vyrovnat. Tohle je na ten vztah hvězda, král pentaklů, dvě hůlky. To se mi tady opakuje z vaší strany. Dvě hůlky, král pentaklů. Jo? Tady je takový doufání z obou stran, o zlepšení, o dohodu, o naplnění svých vlastních přání, jo. Jako mně to přijde, ale že máte ty cesty jako nespojený, jo. Že si každý prostě něco budujete, co chcete, co je pro vás důležitý, jo. Ale sami. Což není špatný, jo, ale jako nevidím tady nějakou velkou spolupráci. Spíš tady vidím, jako jeden říká, hele, když se mi povede tohle, ten druhý říká, chci, aby se mi povedlo tohle. A pak si řeknete, dobře, tak jako teď jsme tady, co dál, ale někdy si to řeknete, já tady nemám to datum, jo, já to tady nemám. To můžete na tom pracovat dlouho, můžete na tom pracovat celý měsíc, jo, nebo můžete do toho pracovat do 27., jo, kdy máme novoluní, myslím. Takže co vám radí karty?
Eso. Pentaklů, 10 pohárů. Královna hůlek. Plánujte. Plánujte svoje spokojenost. Plánujte si svou spokojenost, svoje štěstí. Pracujte na tom. Jako neobávejte se posunout dál v životě. I spolupracujte. Jo. Jako nebojte se z toho, že musíte jít jako tou cestou od nuly do desítky, jo. Neobávejte se toho, že musíte začít a někam se vypracovat. Jo, nebojte se novýho začátku. Takový ten pocit prostě chuti do toho novýho začátku, že to zvládnete, vám daleko víc pomůže. Jestli chcete začít nějaký prostě něco kreativního, jděte do toho. Může to být i, že se to postupně může stát daleko víc finančně zajímavý, co byste dělali. Jděte do toho, jestli je to nějaké něco extra, co se vám nabízí, vemte to, vemte tu nabídku, vemte tu možnost. Takže, Střelci, jak vám bude příští týden od 20. do 26. Co čeká na vás ten příští týden? Jak vám bude? Střelci. A na váš vztah? Vy tady máte rytíře a hůlek, 4 pentakle, 9 pohárů. Jako kdybyste si uvědomovali, že se tady potřebujete změnit nějaký blok ve vašem životě, jo? Jako kdybyste mi tady říkali, já se chci někam posunout, já prostě radši chci zapomenout na tu lásku, která tady byla. A posunout se dál. Protože vím, že to mi přinese takový pocit prostě zadosti učinění, radosti, spokojenosti. Nechcete už být jako zavřený nebo ve svých emocích, jo? Nebo ve svých zvicích. Jo? Tady máte nějakou možnost. Ať je to vejlet, ať je to jít někam, ať je to prostě nějaká nabídka, něco, vemte to, přijměte to, posunete se dál. Jo. Je to dlouhá cesta. Je to dlouhá cesta k tomu, aby se něco opravdu jako vzniklo v tom vašem životě. Ale tohle vypadá jako hezký začátek. Takovýho toho, že vám bude líp, jo? Že to nebude jenom o povinnostech, že to nebude jenom o práci, ten váš život. Jo? Že to taky bude o tom, aby vám, jako, abyste měli pocit prostě se zbavování té těžkosti, tíhy v tom vašem životě. Můžete zkusit prostě jako něco dělat, jako nadlehčit to, jo. Tady je
jako zvítězit na nějakou tíhou, jako zletět nahoru na tou tíhou, takže buď prostě uděláte nějaký změny, co se týká práce, jo, anebo jste v té práci a řeknete si, hele, ono to nemusí být tak perfektní, jo. Ono to nemusí být tak perfektní, já jako tohle změním, něco můžete změnit v té práci, tak jestli cokoliv, jakoukoliv drobnost, tak to udělejte. Já nevím, stojíte při té práci, tak si, tak si tam sedněte, nebo si každých 20 minut sedněte, jo? Něco takovýhleho prostě, bude vám líp. Protože se snažíte. Jo, vy se opravdu snažíte, vy opravdu máte chuť. Vy opravdu máte chuť nějaký oheň v sobě zapálit. Ale když budete utáhný, jo, tak to zase tak nepůjde, jo. Měli byste se cítit líp. Měli byste se cítit líp, jo. Měli byste se zbavovat takový toho pocitu na všechno jsem sama, nebo táhnu všechno sama, nebo dělám víc, nikdo mi nepomůže. Tohle potřebujete změnit. A tady něco je, tady někdo je, tady jako by mohlo přijít nějaká dobrá zpráva do jakýkoliv oblasti vašeho života. Jo, že se budete cítit prostě líp. Máte pocit, že to něco půjde v té práci, máte pocit, že něco můžete prostě získat jinýho. Jo, můžete jako setkat s nějakou energií, která vám nadlehčí tu vaši tíhu. Můžete se něco dozvědět, bude vám líp, je to hezký týden tohle. Protože tady jsou ty esa, já jich mám tady víc, jo. Eso 9 pohárů, tohle jsou příjemné emoce, který, když chcete něco změnit, i kdybyste si měli třeba plánovat nějakou netradiční dovolenou nebo nějakou jízdu někam, jo. Udělejte to. To je vaše osoba. To je trošku manipulativní, co se týká nějakého představy, co je prostě spravedlivost, férovost, vyrovnanost. Já, ta osoba tady tady se mění, jo, tady se vymění, tady se vytváří prostě nějaký pohyb ve svém životě. Něco tu osobu nastartovalo, nějaká zpráva, nějaký vyřizování. Může to být něco i úředního. A vidím, že ta osoba se snaží se posunout, jo, v životě. Posunout, myslím posunout, změnit tu svou situaci. Může to pro vás tohle být dobrá zpráva. Jo? Že ta osoba konečně začala něco dělat, že ta osoba konečně prostě se rozhodla, že začne tohle dělat, tohle vyřídí, to, na tohle odpoví. Od někoho nebo od něčeho odejde. Takhle to tady má. Dozvíte se prostě od té osoby o nějaký její pohybu. To vás taky dá do pohybu. O nějaký cestě, jo. A nemusí to být cesta, jenom taková cesta, jo. Na ten váš vztah, tady se mění emoce. Hodně velká změna v těch emocích, jo, jako na druhou stranu mi říkáte, hele, já už tohle necítím, jo. Já už to takhle necítím. Já si myslím, že pro vás je to pozitivní. Protože potom pro vás může pocit začít něco nového v tom vašem životě.
Rozumíte, i kdyby to mělo být, že si řeknete, že něco prostě odložíte, jo? Že se s něčím přestanete zabírat, co vám přináší tíhu. Jo? Tohle je dobrý týden prostě udělat změny v tom, co děláte, udělat změny v práci, naplánovat si cestu. Jen tak prostě se bavit. Jo. Co vám radí karty? Rytíř pohárů, tři poháry, čtyři meče. Nechte tu minulost spát. Posuňte se dál od té minulosti. Nechtějte tu minulost. Buďte k té minulosti benevolentní, nebo buďte k někomu benevolentní z vaší minulosti. Jo. Nebo odpuste někomu z minulosti, že na váš vztah tam měla vliv nějaká jiná další osoba. Posuňte se od tohodle. Jako posuňte se od tohohle, že někdo v minulosti prostě jako nebyl úplně s vámi, nebo v tom vztahu s vámi. Ať je to z jakéhokoliv důvodu, jo. Protože to vám pomůže ztratit tu tíhu. Ze vztahu, ze strach ze vztahu, anebo ten pocit ze sebe, že nejste taková, jaká byste měla být. Takže, kozorozi, co čeká na vás příští týden od 20. do 26. listopadu? A osoba napojená na vás. A na váš vztah. Vy jste se, kozorozi, budete schopný se prostě postavit sami za sebe, devět hůlek. Jako kdybyste nechali za sebou, jste si ušli pořádný kus cesty, co se týká tohodle svých takových emocí, obav z něčeho, nebo z obav z vlastních emocí k někomu, jo. Jako mi říkáte, že ne, že už prostě na základě tohodle svých obav, strachu, instinktu, že nebudete jednat, jo. A nebo že se nenecháte zmást svýma emocema k někomu, že to necháváte spát, že už jste se z toho dostali, jo. Že jste se z toho vyléčili. Protože tady je nějaký uzavírání, nějaký důležitý kapitoly, pro vás nějakého cyklu důležitýho. Potřebujete to udělat, jo? Ať je to cokoliv. Jo?
Může to být i takový, jako že na někoho myslíte, jo? Nebo že jste zvyklí si prostě v určitých situacích, když se něco stane, tak si to spojujete s někým. Jo? Aniž byste si uvědomovali, že to není zdravý pro vás, jo? Protože ty vzpomínky mají taky energii, v podstatě zabírají místo, jo? Aby mohlo něco vzniknout novýho ve vašem, nebo někdo, aby mohl přijít. Pak někdo přijde a vy ho porovnáváte, to mám taky ve výkladech, taky mě to táhne dolů. A já si myslím, že tohle nějakým způsobem tady jako ukončujete, protože tady máte nějaký, plánujete něco novýho, nějakou novou spolupráci, nějakou něco novýho, co vás si myslíte, že co vám přinese nějaký nový poznatky. Možná plánujete i něco, co se týká vašeho seznámení se s někým novým, nebo nějakého kontraktu s někým novým. Nebo si říkáte, že už se nebojíte prostě se posunout dál tímhle směrem, jo? Že už ten strach je prostě pryč, že už si věříte, že na to máte. Dva poháry. Jo, to může být jako romanticky, ale může to být i co se týká něčeho, co děláte, nebo co byste chtěli dělat. Jo. Třeba jste byli, jako měli nějakou dlouhodobou pauzu a najednou máte prostě ten pocit, že ta pauza musí skončit ve vašem životě a že musí začít něco nového. A tady máte celý ten listopad na to, ten konec listopadu, jako vlastně zjistit, jakým směrem chcete jít, s kým chcete spojit svoji budoucnost nebo to, co chcete dělat. Jo? A od prosince to může začít. Pro někoho to může znamenat, ale i, že někam může přesouvat prostě svoji rodinu, svoje rodiče, jo? Stěhovat, něco dělat, co se týká s touhle energií bydlení, jo? Nebo nějakýho, nějaký stavby, nějakých financí, nějakýho dědictví nebo toho daru, který jste si dali. Tady je ta změna, tady je ten nový plán, tady je ten nový začátek, tady je ta nová hezká energie. Kdo pak je na vás napojený? Velekněžka blázen. 4 pentakle. Tohle není stabilní. Tohle není stabilní energie. Tenhle člověk, tahle energie má nějaký jako obrovský sny o nějakým partnerství. Já mám pocit, ale že ty sny nejsou dost realistický, nebo že nejsou dost postavený na pevným základě, aby byly realistický. Jo. Můžou to být taky tajný sny. Jo. Jako to, že ta osoba s vámi jedná a neřekne vám vlastně to, co by chtěla s vámi začít, nebo mít. Jo. Spíš to tady je nějaká prostě jako touha osoby utajená v ní, protože ta osoba jako mi nedává šanci ten příští týden něco udělat. Páže, to nemá sílu. Umírněnost, královna mečů. Jo. Ta osoba nemá sílu, aby něco rozhodla. Nemá. Ale přitom touží po novým partnerství. Může toužit i po té spolupartnerství s vámi, ale nemá, je to utajený. Je to zmatený, je to utajený. Nechce o tom mluvit. Možná si to ani nechce přiznat, ale je to tady, já to cítím, tu energii, ale nevidím tady jako sílu k akci, sílu, že by něco udělala. A v tom vztahu, jo, tady je 7 pentaklů, tady se čeká,
na nějakou kuráž si posunou dál v tomhle vztahu. No, může to být i tady, jo, může to být další prostě zemský znamení, nebo to může být ohnivý znamení, jo. Tak se podíváme, co vám radí karty. Takže co vám radí karty? Slunce, myslete na sebe, jo. Neobávejte se té budoucnosti. Neobávejte se, že nemáte sílu. Máte tu sílu. Máte tu sílu, máte tu odvahu, jo. Ten blok prostě, že si to tak jako nechcete úplně zazářit, úplně se tak jako ukázat, je ve vaší hlavě. Jako mějte sílu si říct tu pravdu, že potřebujete prostě potřebujete vědět, jo. Vy jste připravený na něco novýho a potřebujete vědět o téhle osobě, co je na vás napojená, tu pravdu. To, že to nebudete vidět, to není řešení. Ta síla a ta kuráž je se podívat jí pravdě do očí, co se týká téhle osoby. Takže, vodnáři, takže vodnáři, jaký bude váš příští týden? Co vám se odehraje v životě? Takže vodnáři, kdo pak je na vás napojený? Na váš vztah. Vodnáři, tady máte páže, pentaklu, dva pentakle, poustevníka. Vy se tady budete pokoušet udělat nějaké rozhodnutí. Ale protože na to rozhodnutí, tak jako mám pocit, že na to rozhodnutí jste, budete sami, jo? Že se budete cítit, že se budete cítit dost izolovaně. No. Mohli jste něco prostě se pokusit udělat novýho, mohli jste se pokusit prostě něco novýho, co se týká práce. Ale jako není to ta nejlepší doba prostě pro změnu nebo pro nějaké hledání, protože dva poháry, pět mečů, císař. Jo. Tady je nějaká energie, která k vám jde do toho života a která není v té vaší práci, spolupráci, partnerství pro vás nejvýhodnější nebo nejlepší, jo. Vy se můžete cítit sami, protože tady nevypadá, že tady někdo dodrží nějakou dohodu. Jo. Vy jste se o něco pokusili, nevíte, co se vlastně stalo, ale něco se stalo,
protože tady někdo se zavřel. Asi nedostanete nějakou odpověď od někoho, jo? Ale někdo se chová tak, že máte takový pocit, že neříká pravdu, nebo že vám nějakým způsobem jako znemožnil posun dopředu, nebo že vás blokuje prostě dopředu, a nebo že vás přímo odmítá, jo. Jako odmítá nějaký posun, nějaký zlepšení v tom vašem životě, nebo najednou prostě něco slíbil a nakonec to odmítne, dodrže tu dohodu, jo. A vy tak jako přemýšlíte jako hrgot, jako proč to nefunguje, jo. Když to mělo fungovat. No ono to v podstatě funguje, jo, protože ty dva pentakle jsou o tom, že se neustále prostě jako můžete rozhodovat, jo, že se furt můžete rozhodovat, jo, že furt můžete zkoušet. Něco změnit, někam se posunout, něco najít. To pořád můžete. Tady máte napojenýho na sebe 3 pentakle, 10 pohárů císařovna. Tady někdo prostě je připravený na nějakou spolupráci, tady někdo říká, že to je naprosto fajn, že je spokojený být v nějakém partnerství, být v nějaké spolupráci, že císařovna, že je to v pohodě, že se cítí dobře, že má pocit prostě dostatku, ale že potřebuje určitým způsobem jako nějaký jako emocionální odstup, jo. Tahle osoba tak jako sama má problémy s emocema. Sama těm svým emocím moc nevěří, sama od těch svých emocí odchází, jo. Tady ta osoba má takový pocit, že není nutný ten příští týden udělat nějakou dohodu, jo? Že není prostě nutný spolupracovat. Já nevím proč, protože to neví, ale nechce to. Jo? Z nějakého důvodu má plno emocí, ale jakmile se prostě jako přiblížíte k té osobě, tak je ztratí ty emoce. Jo, mně to přijde, že má chaos v těch emocích, nebo že nepotřebuje k tomu životu. Já mám vodnáře, já mám pocit, že tady je nějaký odmítnutí. Nezapomeňte na to, že to je jenom týden a že máte další šanci to prostě furt zkoušet, jo. A tady to nevypadá, že ta osoba prostě se chce změnit, ta si sedí ve své energii, ta dostatku a na ten vztah, jo, vy nevíte, jak se máte k tomu postavit, jak se máte posunout dopředu, je tady ve vás dost velký zmatek. A tahle energie taková je, že jako dělá, že se nic neděje, že nic nevidí, ta se ani nehne, jo. Ta prostě sedí tam, kde jí je dobře, může se napojit také na nějakou svoji prostě rodinu nebo podporu jinou od někoho jiného, ale spíš to je nějaká rodina nebo prostě lidi, kteří jsou jako rodina nebo něco, co je jako rodina. Jo? A nemíní se... Nemíní se hnout o kousek. Nemíní se změnit o kousek, jo? Já nevím, jestli tady prostě není něco... Tady jinak... Jako matka může hrát roli, vzpomínka na matku, něco takového tady je, to zablokovaný ze strany té osoby. Co máte dělat tady? Co vy máte dělat? Víš.
Tady je věž a královna mečů. Tady je jasný, že jste prostě nečekaně vám přijde nějak něco prostě nebude fungovat. Máte si uvědomit, že to nebylo pro vás, že by to stejně fungovalo na nějakých falešně, jo? Že to bylo postavené na nějakých falešných základech. A nebo že to nebylo prostě podstatný tolik pro vás, jo? Že to přejde, že to je jenom týden, abyste se od toho prostě posunuli. Co nejrychleji od toho, od té situace nebo od někoho prostě posunuli pryč. Pokud možno, prostě buďte opatrní na to, co říkáte. Buďte opatrní na svý slova. Jo? Neříkejte, nepište, netextujte někomu v afektu. Jo? Pošlete tu zprávu, on si to přečte, pak to nemůžete vzít nazpět. Jo? A není to tady, nemám to tady. Jo? Jestli je to něco na práci, tak vám někdo prostě něco slíbil a pak si to rozmyslel a nevysvětlí vám to, jo. Jestli vám někdo slíbil prostě, ten partner, nevypadá tady někdo, že by vám s tím pomohl někdo, jo. Nevidím tu změnu prostě u toho partnera. Jo. Podstatný je, abyste se s tím nenechali úplně prostě zastavit. Úplně, jo, abyste nezmrzli. Jo, někdy prostě ta vyšší síla funguje tak, že nás zkouší, jo, jak na to budeme reagovat, jo, když se nám něco nepovede. Může to být o trpělivosti, jo. Já vím, no. Oni mají nahoře jiný hodiny, než my. Takže rybičky, co čeká na vás příští týden od 20. do 26. listopadu? Co čeká na vás? Jak vám bude, rybičky? A na energii ve vašem vztahu. Vy tady máte pověšenec, dva poháry a karta světa. Vy tady máte nějaký pocit, prostě nějaký frustrace, blokace, že se prostě pro někoho obětujete a že to nikam nevede. A že byste tohle pocit prostě nějakého nenaplnění, jo, obětování, že byste to chtěli už jako ukončit, že na to nemáte prostě náladu, že to takhle nechcete dělat. Jo, že jste nějaký v jakýmkoliv vztahu nedoceněný, jo? Přetížený nějakým způsobem prostě ani neodměněný, jo? Že to už, že to takhle nechcete. Jo? Tady máte tu devítku, ta císařovna je krásná karta, máte prostě chuť se víc postavit za sebe, je tady taková energie, jako že si říkáte, hele, už jsem prošla tímhle, dostala jsem se z tohohle, jo. Když to nevidí, tak to nevidí, nebo nevidějí, to je jejich problém. A máte chuť prostě na něco začít novýho, máte chuť se věnovat sobě, jo? Máte chuť ten prosinec, leden, spíš ten leden, se opravdu posunout někam dál. Buď se něco naučit, nebo začít dělat něco novýho, nebo něco dělat se svým podnikáním, jo. Nebo investovat za sebe, do sebe, jo.
můžete mít chuť prostě něco udělat i jako ze sebou, něco si pořídit, něco si koupit na sebe, pro sebe, jo. Aby se vám zdvihla taková prostě ten pocit, že máte navíc, jo. Ví, že máte navíc, protože tady je někdo, kdo prostě tak jako vás bere a všechno, co děláte, že to je jako automatický, že to je samozřejmý, jo? Že to tak jako je normální. Aniž by viděl, nebo viděli ty osoby, že jste vyčerpaný. Může to být i emocionálně úplně, jako máte takový pocit, že už prostě to nejde dál, jo. Můžete si taky říkat, že by vám někdo s někým měl pomoc, jo. Že se to musí změnit, že to takhle nemůžete dělat, řešit, jo. Můžete taky pochopit, že potřebujete prostě uzavřít někoho ve vašem životě, kdo vás jako dostal do nějakého pocitu, že jste tam a že jste zmrzli. Jo, že už nemůžete. Já mám pocit, že jako i to tady jde, že si říkáte, že se nějakým způsobem připravíte na nějaké jednání pro vás důležitý, abyste se posunuli dopředu v životě. Jo. Tady máte napojenou na sebe energii, to je vůz, hvězda, rytíř mečů. Tady se někdo chce posunout, jo, ale je to takový trochu jako, spíš o tom mluví, a spíš to vyvolává konflikty, než aby se to opravdu stalo. Jo? Tady někdo chce něco za každou cenu, ale v podstatě má strach něco udělat, co se týká toho. Může to být taky nějaký další vodní znamení. Rak. Další ryba. Může to být, jo. Tady prostě má někdo obavy se vyjádřit emocionálně, následovat svoje emoce. Tady někdo má obavy prostě jako hrůzu. Být emocionální. Udělat nějaký pohyb, jo, nějakou změnu na základě svých emocí. Tady ten člověk s tím dost bojuje, ale opravdu se snaží, ale jakoby byl než ty emoce, jakoby vztek z něj šel, jo. Takže jako tady se nic neděje v podstatě, jo. A ono vás to blokuje, jo, to je pochopitelný, jo. Jste ryba, máte tu intuici, víte, že někde tam jsou ty emoce, víte, že ten člověk má nějaký potenciál, znáte minulost toho člověka, dovedete to pochopit, jo. Ale on nic nedělá a vy víte, že vás zablokoval v podstatě. No. Na ten vztah, no. On by sem dává ty emoce, které jsou takový velmi jako do toho vztahu, no ale já jako co s nima, jo, to tady vy říkáte, že je necítíte, jo. V té realitě je necítíte, nejsou tak moc projevený v té realitě, jo. Někde tam jsou, ale nemůžete jako se o to opřít, není to nějaký jako by mně tohle připadá jako nějaký zvláštní partnerství, jo? Jako nějaký zvláštní přátelství. A něco mi tam chybí.
chybí mi tam prostě jako ta zábava nebo ta radost z toho života. To spojení tady nemám. Co máte dělat? Dva poháry. 7 pentaklů. 2 meče. Tady jsou ty dva poháry, no. Podívejte se na tu dohodu, kterou vy to tady jako cítíte. Že tam něco je v tom člověku, že ty emoce tady jsou, ale on je není schopen vyjádřit. Tak ty karty říkají, ano, ale zastavte se, tenhle vztah, prostě zastavte. Zastavte to, dejte tomu nějakou pauzu, dejte tomu víc místa, dejte tomu prostor. Jako snažte se naladit se, být s tím člověkem v kontaktu jenom tak, aby vás to neblokovalo, jo? Abyste věděli, že vy něco do toho vztahu dáváte a on něco do toho vztahu dává, že se vám to vrací. Jo? Že on něco vrací naspět vám, ať je to cokoliv. Jo? Ale že vám to přináší ten pocit, ta, jo, tohle je fajn, je mi dobře, dejme tomu. Jo? Že to není furt jenom z vaší strany. Že to je něco z jeho strany, z téhle strany. A to stačí. Tam se zastavte. A jestli se furt budete jako snažit a nic nepřijde, nebo přijde to, že budete mít takový pocit, jako co to je vlastně, tak by to potom chtělo pauzu. V tom vztahu. Dva meče. Zastavte se. Jestliže na to vůbec nebude reagovat. Na tu vaši snahu. Jo, jinak to nebude vyrovnaný ten vztah. Tak jo, moji milí. Takže, kde to je? Tadyhle. Web. Ne, tadyhle. Takže, moje milí, děkuji za pozornost. Přeju vám pohodový týden. Děkuji, že jste. A ať mi vám dobře. Tady máte na monitoru spojení na mě, jaký výklady dělá, máte i dole pod videem, pod tímhle videem v přehledu. Pavol mi poslal, si zaplatil výklad. Pavle, Pavol, jestli se díváte, tak mi napište, já vás nemůžu najít. Vy jste mi do té zprávy pro příjemce poslal svoji adresu, ale já jako potřebuju e-mail, abych vám poslala ten výklad. Jo? Já ten výklad posílám na e-maily. Jo? Takže, jestli se díváte, tak se ozvěte. Čekám na otázky, na e-mail, na všechno. Tak jo, můj milý, my se můžeme vidět takhle, můžeme spolu mluvit přes WhatsApp, Messenger nebo Skype. Tak mi prosím vás napište, kdy vaše časové možnosti. Můžete to poslat. Můžete to poslat buď na můj e-mail nebo na webu máte objednávku. A nebo si vyberte videovýklad podle toho, kolik máte otázek. A jestli jak hluboce na ty otázky chcete odpovědět. A prepačte, omylom jsem vytočila číslo, ale vy to vytáčíte znovu, to číslo. Omlouvám se. A pošlete mi to na e-mail. Na ten e-mail taky mi můžete poslat, prosím vás, svoje otázky, datum nebo znamení. Datum narození nebo znamení vás a osoby, na kterou se ptáte a i fotky by mi pomohly. Tak jo. A jak jsem říkala, můžete platit přes PayPal, můžete platit do České spořitelny a do té poznámky pro příjemce mi dejte váš e-mail, číslo objednávky, kterou najdete na webu a nebo
mi pošlete ten e-mail, já vám pošlu variabilní symbol. Tím si všichni ušetříme hodně času, protože já si vaši platbu spojím s vaší objednávkou. Tak jo, tak se mějte, opatrujte se a brzy se uvidíme. Mějte se, naschledanou.